Tak, já vypnu normální rámeček a zapnu kritika webu rámeček. Jdeme na to. Vypínám zvuk. Vypínám hudbu. Ať máme klidně, klid a čas na tady ty věci. Jinak, uh, jenom ještě než začnem. Uh, já jsem chtěl zapnul šasomidu a zapnul jsem kalkulačku. No, tak to už jsem přepracovaný. No. Uh, Čauky mňauky. Hele, teďka uh, je, teďka funguje nazvětě, si na zbytí si jedna taková věc, kvalifikovali jsme se na uh, Awards, což je stránka, na které hodnotí nejlepší agentury na světě weby. A máme zatím 7,76, ještě to bude probíhat 5 dnů, 13 hodin, 53 minut. Zatím uh, můžete nám dát hlas budu rád. Lidi tady dávají nějaký hlasy, pár fanoušků tady už dalo taky hlasy. To... Fanouška poznám podle tady toho, <laughs> že tam hodí úplně nejvyšší skoro hodnocení. A tady vlastně tyhle dvě jsou nejdůležitější, to je od těch pro userů. A to nejde úplně jako, chápeš, to nejde uh, jakoby obejít nějak nebo tak, jo. <kly> A když budeme mít víc jak 6,5, tak dostaneme cenu. Tak to zatím vypadá hodně nadějně, od těch pro userů máme 7,1 a 7,3 zatím. Ještě teda 5 dnů, ale uvidíme. To je jenom tak na okraj, protože kritika webu je taky o tom, že první musím mít já v pořádku web, abych pak mohl do toho kecat ostatním. A jenom si vezmu kapesníček, je výborně, ten byl hned poblíž. Dneska to jede parádně. Dneska to jede suprově. Tak a kritiku webu. Kdo by měl zájem podstoupit tady tuhle věc, tak máte možnost na zsf.cz. Moje webová stránka v e-shopu. Kritika webu. Tady si o tom můžete přečíst něco. Můžete se podívat i do seznamu videí kritika webu na mým YouTube černu, Tam jsou všechny ty kritiky. Jo, jo, za tu klasifikaci do avarce platí 1600. No, a tady vlastně. Tady si můžete přečíst, co o tom říkají ostatní jak jsou spokojení. No a když to koupíte do čtvrtka, tak budete mít ve čtvrtek kritiku webu, jako právě dnes. Máme dva weby. Takže jdeme se volně k tomu přisunout. Ještě se napiju teda. Jak dlouho pracuješ s YouTubem? Od 2016 intenzivně, každý pátek video. No, něco si o mě zjistí. Takže teďka už se nebudu věnovat otázkám, které nesouvisí s kritikou webu, který budeme teďka kritizovat. Můžete se k tomu dočetu vyjadřovat, jak jak je libo. Můžete k tomu dělat prostě různé analýzy. Můžete si uh, ten web hodit třeba na webpage test, na Google Insights. Google na Lighthouse, můžete zkusit Screaming Frog, všechno můžete vyzkoušet, můžete to psát um, volně do, do toho chatu, takže instrukce už máte, já se nebudu až tak ptát, jako nebo tak ptát, já nebudu až tak moc číst vaše komentáře, to jako říkám dopředu před každým takovým streamem, protože se budu soustředit maximálně na toho klienta, který si tu kritiku webu objednal. Ale samozřejmě třeba po očku mrknu, co tam píšete a budu na to když tak reagovat, ale jakoby ne, nezaručuju to, není to ten klasický stream, kde kontrolu každý komentář, jo? Takže jdeme na to, zapínám časomíru a je to web od Antonína Párala. Takže vám dávám tady odkaz do chatu. A jdem se podívat. Takže tady mám instrukce, že bych to měl mít na 125% zvětšení toho webu, aby to bylo jako OK. Takže to by mě nejdřív zajímalo, proč. Aha. <laughs> Počkej, kámo. Jak to, jak to pořeším, když to zvětším na 125%? <laughs> Tak dobře, já to zvětším teda na 125%. <laughs> Takže chápu to tak, že ta mobilní verze ještě úplně není hotová. Nevadí, jenom si to vyzkouším. <laughs> dobře to tady <laughs> se zmenšilo. Tak to je hodně, hodně dobrý. No, tak tohle asi o tomhle nejspíš víš tak tě nebudeme trápit na tady té jedné věci. Jinak, já ten web nevím jako, mám ho teda ukazovat zvětšenej. Protože když to dám zvětšený, tak je to prostě... A tak, můžem no. Dobře. Tak, když se podívám z dálky, jak to na mě působí to první. Grafika na míru. Grafika na míru. Ale v rozích máš ten nejpřiblbější partikl, který je úplně na všech webech, který začlí, myslím, že tohle začalo ty partikly 2017, že se to začalo objevovat všude na Team Forestech ve všech šablonách protože v tu dobu taky začal, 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 boom kryptoměn a všichni měli kryptoměnový weby s partiklama samozřejmě, pořádnýma, který buď to se spojují, když kolem toho jedu myškou, <laughs> a nebo, nebo, 2015 dokonce, píše Christian. Takže toto si myslím, že už jako je dávno pryč takováhle záležitost, jo. Myslím si, že zrovna grafika na míru ve spojení tady s tím, ty to máš ve VIXu, oh, oh, tak to teda good luck při optimalizaci. Dobře. Jak můžeš mít grafiku na míru a mít web na VIXu? No, nevadí. Je to asi možný. Žlutá barva. Žlutá barva vyjadřuje nějakou takovou čistotu, je to taková teplejší barva, vyjadřuje to energii. Uh, myslím, že dobře zvolený. Pomůžu vám navrhnout nebo redesign, rede, zig, redesignovat vaši firmní image. Ne. Nikdy nepíšte pomůžu vám. Píšte už rovnou to, co děláte. Navrhnu vám, navrhnu nebo redesignu vaši firmní image. Jo, protože takový to pomůžu vám, že vám to nezní moc, to je takový pomocník, to je takový asistent. Budeš, budeš, budeš takový jenom podrštaška, rozumíš? Ty, ty nechceš pomáhat navrhnout, ty nechceš pomáhat redesignovat, jo? Ty to navrhneš a ty to redesignuješ, chápeš? Takže, kdybych mohl k tomu kecat, tak řeknu, hele, radši tam napíš, navrhnu a redesignují vaši firemní image. V praxi to znamená vytvoření takzvané firmní identity. Proč? Proč? Dívej, uh, jedna zásadní věc. Ke komu mluvíš? K jakému zákazníkovi? Ty mluvíš k zákazníkovi, který ani neví, co to znamená? Pokud jo, tak tu větu chápu. Pokud ne, a pokud já, já teda vnímám jako produkt grafika na míru, tak to vnímám jako že nějaký higher level. Jo? Něco, co je na míru, bývá i trošku e, dražší, snad ne. Je to na míru. Není to ze šablony. Mělo by to být trošku lepší. A e, tady tohle. Mira, pomůžu vám je pro konzultanty. Tak teď nevím, co myslí, myslí Mira tím. Ale uh, tak nějak... Pomůžu vám navrhnout že? v praxi, to znamená, že Jo. <těk> <těk> Takže když ta služba by měla být dražší, teda, já to teda hádám, jako napiš napíš, napíš Antoníne, podle sebe, jako jak ty vnímáš svoji vlastní jako společnost, jestli, jak vidím, tak tady nemáš ceny, Nemáš tady, je to jednostránková prezentace, která se nedá proklikávat, dá? Jmenuji se, a jsem absolvent, no tak k tomu ještě dojdem, tady k tomu prokliku na reprodukční grafik pro média, zaměření studia. <laughs> OK. Jako prvek důvěryhodnosti, jo. No, ty brio, tady je věcí, tady je věci, no, k tomu se dostaneme. Ty tam nemáš uvedený ceny, tím pádem je to pro mě vlastně neznámá uh, cenová jako kategorie, nedokážu tě zařadit nikam. Je to pak na proklikání u toho portfolia. Uh -huh. uh, jo, takhle, Mira píše, že pomůžu vám, tak to chápu, že jsi konzultant a poradíš mi, ale neuděláš to. Jo, Mira má dobrou pointu, já... Ja jo, jo, souhlas. Pomůžu vám navrhnout, to je právě, víš, navrhnu nebo redesignuji prostě přímo. Um, v praxi to znamená, tohle je zbytečná věta. Ty bys tady neměl vysvětlovat, ty bys neměl a její aplikaci pro kvalitní média tiskoviny pro weby. Ty bys tuhle větu tam vůbec neměl dávat. Z jednoho, jednoho jediného důvodu. Ty máš jenom 5 sekund, nebo strašně málo sekund, Teď je trend říkat, jako kolik máš sekund, že lidi odcházou po 9 sekundách z webu, to si myslím, že je kravina. Lidi odchází uklidně i za 3 sekundy. <laughs> <Lidi>. <laughs> Pokud ten web nevypadá dobře, tak prostě odcházím za 3,5 sekundy, ale tohle bych stále vyhodil. Ačkej, to možná můžeme vzít takhle celý. Vidíš to, a mám z toho najednou čitelnější věc. Zároveň ty máš jenom strašně krátkou chvíli na to zaujmout někoho, aby četl dál. Ale v momentě, kdy ty tady napíšeš tohle, což ti taky opravím za chvíli, tak ty najednou selektuješ toho, s kým se chceš bavit. navrhnu vaši novou firmní image, se kterou budete zářit, třeba. A co bychom tam ještě přimontovali? A třeba. Počkej, počkej, začneme jinak. Začneme. V grafice a designu se... Prošlo, prošli desítky firm, třeba takhle nějak, jo. V grafice a designu se pohybují 6 let a rukama mi prošly desítky firem. Navrhnu vaši novou firemní image, se kterou budete zářit. Jo? Trošku jak kdyby, tím neříkám, že takhle by to mělo do vyskutečně si pak už být, jo? Ale trošičku, trošičku jinak bych na to šel, jo? Potom je tady ta věc, jo, tady s tím, <laughs> s tím zvýrazňováním toho prvku, proč zvýrazňuješ ty služby? Jako, to není důležitý portfolio nebo formulář? Víš co, když už něco zvýrazňuješ, tak to nezvýrazňuješ jen tak z jenom protože se ti to zrovna hodí, když tam jsou tři, tak tu prostřední zvýrazníš. To musí být nějaký extra důvod, jo? Když třeba vezmu, já nevím, podívám se na Kristiana, tak on má, dobře, tenhle web teprve, te, bude, bude, mít nový, jo, musím to říct, ale zvýrazni tady prostě aspoň jednu tu položku. Nebo, podíváme se na můj web, vezmeme se CZ. A zase mám tady prostě nějaký články, tohle kategorie. A nahoře zvýrazním registrace. Protože je to důležitý tlačítko. O jo, lidi můžou tady se dívat na co, na co chcou, ale když už se budou chtít zaregistrovat, pro mě to je ta konverze. Jo? A stejně tak jako ty, když tady něco zvýrazňuješ, tak jako zrovna zvýrazňovat jenom tohle je takový dobře. Tak na to teda kliknu a ono to si jede jenom sem. Rozumíš? Takže místo toho, aby sem kadával menu, který ti sjíždí, a to portfolio, to, taky, to je taky jako tvá. A formula, že. Nová stránka se otevře. Oh, oh Dobře, ale toto je zajímavý. Toto je zajímavý. To si projdeme. Toto, to, to, to se mi to mě zaujalo. Já bych to nenapsal, já bych to nepsal tak nudným způsobem, jako je formulář. Ty tady máš normálně uh, diagnostiku, nebo jak bych to řekl? To mám já, to, na to mám copyright, to mi nebudeš brát. <laughs> a klidně si to nazví, jak chceš, ale já bych nepsal formulář. To je prostě jako takový, chápeš, jako formulář. To je nuda. To už prostě zývám a usínám u toho. Kdybyste jí dal třeba analizuj si svoji cílovou skupinu, nebo Analýzátor cílových skupin, nebo, nebo nebo analýza firemního designu, nebo nějak tak, prostě teď to nevymyslím na, za pět sekund, ale chápeš, nějak lákavě. A tady na ty, o, tady, tady tlačítka na to bych se úplně vykašlal, to bych tam vůbec nedával. To bych oddělal pryč, to dáme pryč místo služeb tady dáme místo služeb tady dáme nějaký takový figrl, jinak vidím, že to tady nemáš vůbec správně udělaný to se ti vůbec ne nepřizpůsobuje, to je co za tady ten prvek PNGčko To jsem nepochopil hmm. Jo to je border Který se ti samozřejmě Nepřizpůsobuje ty kráso No tak to je dobrý teda Hmm Borci VIX Můžu doporučit fakt super věc Pokud chcete jako zabít čas tak si ji objednejte vix. Tak a vyhodím ten formulář pryč. Máme toto. A teď zkusím tam udělat padding 20 pixelů, border 2 pixely. solid, um, yellow ty máš tady tu barvu, to dáme do té barvy, border radius, dáme třeba 20 pixelů, dobře, tak víc. Jo, dívej, tady tohle jsem udělal, tady, tady tohle úpravou, že jsem prostě nahodil. Padding, sorry za caps lock. 20 pixelů border 2 pixel sol, solid v té barvě a border radius třeba 35 nebo kolik to tam vychází. Uh, a máš tady nějaký, nějaký zajímavý uh, zajímavý, jinak lidi zdravím vás všechny, jo. Lidi nezdravte mě, já prostě teďka dělám kritiku webu, takže já se teďka nebudu tady furt <laughs> zdravit všechny v chatu. Ale berte to jako, že vás zdravím, jako není to jako, že bych byl nezdvořilý, jo. Takže grafika na míru. Ty ten VIX je teda dobrý, Shit, No, V, pohodě. v grafice a designu si 6 let, dáváš tam prvek důvěryhodnosti. Na to si dávej pozor, musíš vždycky dávat nějaký prostě důvody proč by si směl. Uh, uh, ještě, ještě proč by, by uh, si tam měl dávat jako. Uh, jako dávat důvody zákazníkovi, aby si tě vybral. Ještě tam měl fil. Jaký fil? No je v pohodě. A hover. Ten tady má nějaký zvláštní, že? Nebudu řešit. Nebudu řešit VIX. Nebudu řešit web, u kterého teda to nedáš. Hrany sluší víc, dobře, dáme hraný. <těk> tak jo. Čili, v grafice. Jo, a tady máš vlastně grafika na míru. Grafika na míru. Před, po. Před. Vidíš, to je, to je, to je, to je, to je ten rozdíl. Uh, místo, místo tady toho kde poučuješ zákazníka o, to, o tom, co vůbec to je. Mně se zdá, že pokud bys měl poučovat zákazníka, co je firmní identita, měl bys to dělat na jiných, na jiných platformách, než je tvoje hlavní stránka a ten úvodní tvůj hlavní vizuál. Tam bys ty lidi neměl vůbec školit z toho, co to je, to, co děláš. Ty bys měl psat blog, měl bys natáčet videa, měl bys natáčet videa na Facebook, na Instagram, na LinkedIn. V tvém případě hlavně na LinkedIn, protože tam nikdo není z grafických designerů. Potom bys měl rozhodně udělat další věc a to je vytvořit si seznam všech tvých silných stránek na základě kterých bys potom našteloval si ten popisek. Jo? Takže toto je jedna věc. No, Jakoby chválím ti mm, tu čistotu té hlavní stránky. <laughs> Myslím si ale, že zrovna volba černé barvy, já nevím. Proč to zas všichni máte rádi, tu černou? Mně to přijde jako úplně jak kovářův sín. Já si nemůžu pomoct. Mně to přijde prostě úplně fakt... Kovářská dílna jako. Pohřební služba. Body. Já to ani nemůžu najít, jako kde to je. Hm, to je jedno. Prostě VIX. Jdeme dál. Takže, hledáte spolehlivého grafika na míru? <laughs> tak to jsem ještě neslyšel. Ono, to, ono, není, přátelé, grafika na míru. On už je dokonce i grafik na míru. <laughs> tak to jsem ještě... <laughs> bych tady dal grafik na míru. Tohle bych dal jiný, jinou barvou. <laughs> tak to teda si zabilo. Jo, dobrý, tak Span nejde hodit. Dobrý. Blbej, blbej pokus. <laughs> Vydal grafik na míru a, má, a máš prostě gra originální. Uh, originální prostě call to action. Grafik na míru. Hledat spolehlivého grafika na míru, dovoluji si vám nabídnout své služby. Ty to píšeš, jak. Uh, jak papírovej dopis v, ro v roce 1982. Moc dlouho k tomu jdeš, jo? Než se dostaneš k tomu... Já ti ukážu, jak... Já ti to můžu ukázat na sobě, že jo? Marketing and Lead Generation tvrdá práce bohužel sama o sobě nestačí. A už tě můžu zaujmout, jo? <coughs> Abys <jsi> četl dál. <coughs> o tom jde. Musíš být schopen tuto práci lidem prodat. A než ji budeš moc, moc prodat, musíš se k těmto lidem dostat. Aby z toho dosáhl, musíš vidět, kdo jsou. Začni třeba diagnostikou podnikání, nebo se podívej, co pro tebe mohu udělat. No, a máš prostě odstavec, který jakoby začne takovou zvláštní věcí, kterou všichni známe moc dobře. A člověk, který potřebuje marketingové služby, tak většinou už vyzkoušel třeba víc věcí a zjistil, že mu to moc nejde, tak prostě tady má hnedka přesně, přesně vím, co má v hlavě a, do, a vytáhnu mu tu větu před oči tvrdá práce bohužel sama o sobě nestačí. A tam mám prostě 90% svých klientů. A potom se, potom se tady představuješ, jo, a já teda, já už jsem, jak kdyby tou praxí prošel díl, tak prostě mám už tady rovnou, znamená vědět, jak si získat srdce těch, které chceš zaujmout, nehledám klienty, Hledám odvážně lidi, kteří chtějí vytvořit skvělý produkt a nechat konkurenty za sebou. Umím naslouchat trhu a odhaluji skrytá skutečná přání při spotřebitelů. Vytvořím jedinečnou hodnotu tvého podnikání v očích tvých zákazníků. Dosahuji nejvyššího standardu, takže každou konkrétní strategii zdokonalím a zjistit o mě víc. Tady pak máš služby, tady mám nějaké prezentace jako svých jako klientů. Tady mám přímo autentické výroky z Facebooku, který si můžeš ověřit, že na to klikneš, ten, kom, ten komentář existuje reálně, ten člověk to fakt napsal, to jsem si nevymyslel já. Takže uh, to je jakoby, v kostce to může být takhle krátký, jo? to já jsem taky extrémně dlouho čekal na to, než to udělám takhle krátký. Takže, uh, nebo čekal, to se vytříbilo, to jak diamant prostě během let, já jsem měl strašně dlouhý texty, strašně podobný, jak máš ty. Martin Masařík, nehledám klienty, taky není dvakrát nejlepší slovní obrat. Neřeš. Dneska tady nejsem na kritice webu já. Takže, jmenuji se, uh, takže dovolu si vám, to bych vyhodil pryč. Jmenuji se Antonin páral, jsem absolvent, tedy a momentálně. Mimochodem, proč je klikatelný i to momentálně? To vidím, že je klikatelný taky. To mi přijde nějaký úlet. Podíváme se do kódu. Pracuji jako nezávis... Ty to je klikatelný taky. Normálně A i pracuje, je klikatelný. Kde to končí? Tady. To je normálně klikatelná kompletně ta věta. What? To nějak oprav, no. Zkušenosti s širokým. Momentálně pracuji jako nezávislý grafický designer na volné noze. Zkušenosti s širokým spektrem grafických činností jsem nazbíral během studia v několika tuzemských zahraničních grafických agenturách a dále jako freelancer, kde se pravidelně účastním grafických soutěží především. Kámo, toto je úplně prázdná věta. Tam není nic. Tam není nic tohle můžeš vyhodit do pryč a můžeš napsat jenom pravidelně se v zahraničí účastním grafických soutěží top designer a 99 designs huby, ty chodíš na 99 designs vidíš a mě tohle třeba zaujalo ale proč se k tomu mám dostávat taj takovouhle cestou jak jak Robin Hood když se prosekával prostě k šipkové ružence, chápeš strašně těžko se to čte. Navíc na tak dlouhým řádku, to už je docela, to už jako seš hodně, jako si věříš, že to lidi budou číst. K dispozici jsem také na Behance, níže si můžete prohlédnout. vidíš, k dispozici jsem také na Behance. Proč? Oni jsou na tvým webu. Oni, Behance je pro tebe prezentace tvého portfolia člověk by se měl dostat z Behance na tvůj web, kde ti napíše. Ne naopak, že z tvýho webu budeš odkazovat lidi, aby šli někam pryč. Jo, vždycky o tom přemýšlej takhle. Já třeba na svém webu, já bych si nikdy nedal uh, už do hlavičky jako Facebook skupinu, nebo fej, teda skupinu, Facebook stránku nebo Instagram, já bych to už semka ani nedával. Už to tam prostě ani nechci mít, protože je to distrakční element. Já už ty zákazníky dostanu na tu webovou stránku a tam je chci podržet co nejdíl, ať už tady zůstanou a ať se rozhlíží prostě, co mám za služby, ať, ať, si to tady proklikávají, ať se seznamují s tím mým sortimentem, který já dělám, který pro ně můžu jako komerčně jim to nabídnout, ale nepotřebuju, aby, aby odcházeli aby odcházeli na jednu z nejhorších sociálních skupin, so, sociálních sítí, kde, kde, ti stačí, aby ti někdo napsal, dobře, dejme tomu, že Behance je ještě v pohodě. To jo. To je úplně v pohodě. Tady ti nenapíše kámoš prostě z Facebooku, že potřebuje se tě zeptat, kde je v nastavení nějaká věc, jo, třeba, nebo jestli s ním půjdeš na zápas uh, ve fotbale. <coughs> Toto je pěkný. Super, že jsi semka hodil tu webovou stránku. Můj dotaz, proč pro boha, když máš antoninparal.com tak dlouhá webová stránka, proč tady si cpeš www? Buď to si to nestačil opravit, protože vidím, že to máš bez www, ne, máš to z www. Já bych se přimlouval za variantu bez www. Můžeme se podívat na to, jak vypadá zaindexovaná stránka tvoje s variantou www. Vidím, že tady máš zaindexovaný všechno z www. Zkusíme bez www. A www, dobře, musím dát, že to chci bez toho www. Jo. Tak bez VVV není zaindexovaný nic, to znamená, že ty to máš už propsaný tímto způsobem. Pokud ten web je ale poměrně nový, nemáš tam nějaký pozice, nedržíš s ním pozice, tak bych se na to vykašlal a udělal bych normálně variant. Aha, vlastně tady to neskontrolu. Um, <laughs> jak dlouho máš ten web? <laughs> Já se ještě podívám na, na klíčové pozice. A už máme 28 minut. Ale ještě se podívám na ty pozice. Dobře, to zatím projede. Jo, nemá, jo, aha. Nemáš žádný. Nemáš nic. Ten web je novej, nejspíš bych řekl čili prošli jsme to, neprošli tady dolů, tak. Pak tady máš vizitky a tiskoviny, vytvoření vizitek letáku, brožů, bla, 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 bla. Právě jsi předvedl všechno to, co mají ostatní agentury na webu. Vykecávka, logo manuály, vykecávka, ostatní design, vykecávka. Nikdo si to nechce číst, to tě ubezpečuju. Všichni se chtějí dívat na to, co umíš. Na to portfolio. Tak, pojďme na to. Houby, ty máš fakt 6 let zkušeností. Já jsem si to typl. Já jsem si to typl. Většina lidí používá VVV už jenom z tradice a starší lidi to pořád používají. Já, se, já už nepoužívám VVV, protože tam nemám cílovku. No, Miro, já myslím, že ono je to už šumák. Protože já rozhodně bych teda VVV už si nedal nikam. Kromě Shoptetového e-shopu, kde www být musí. 13 plus spokojených klientů. Chci je vidět. Ukaž mi je. Ukaž ty klienty a chci vidět, co s pro ně dělal. 20% ocenění v grafických soutěžích. Kde jsou ty ceny? 85 hotových projektů. Kde jsou ty projekty? 100% garance autorské práce. Stoprocentní garance, dobře. A potom ty vlastně. A tady má formulář, takže. V podstatě. Krátký, jednoduchý web, který je ale složitý na pročtení, protože to je takhle jako zarovnaný. Navíc, ty tady házíš do bloků ty texty. Já nevím. Mně se to tak moc nelíbí, teda. Ten Justify, počkej, kde ho máš? Hmm, vidím, že tady prostě VIX je úplně skvělá aplikace. Kde tady. Jo, tady je Justify Start. Align. Cože, jak to tady mají? <laughs> Co ještě neviděl? Jo, tady to je. Justify. What? a tady. No vypadá to blbě, <laughs> vypadá na to blbě i takhle. <laughs> vypadá to <laughs> No, no. Martin, dva klienti za rok, to máš velké klienty nejspíše. Uh, to je 13 spokojených klientů, co je, kolik je 13, 14 nebo 15, ne? A co, co, to jak, jako je, to jich je 13, 14 nebo 15. Jo, to je pravda, to je pravda, když je tam tak malý číslo a dáš tam plus, <laughs> Je to mě nenapadlo, ale to je pravda, jako, tak třeba tam 13,5, jak když máš 6 plus let zkušenosti, tak si představu, že máš 6,5, jo, že jsi v sedmém roku zkušeností třeba teď. <laughs> jak to mám já? Mám za sebou 1800 plus hodin konzultací, školení a přednášek. Natočil jsem 1500 plus vzdělávacích videí na YouTube a Facebooku. Můžu se pochlubit obratem. No, takže jo, jakoby, když máš velký číslo, tak tam dej plus. Protože já nemůžu to updateovat furt, že mám už, že jsem teďka konzultoval 4 hodiny s klientem, tak tam připíšu 4. <laughs> Rozumíš, to už je jedno. To třeba za rok updatenu, prostě dám tam o něco víc. No, ale je pravda, že tohle vypadá fakt jako malý číslo. A ty vlastně z toho malého čísla můžeš naopak udělat velký číslo, i když ty klienty tam ukážeš, když to tam nebudeš psát, je to furt případné, že ty si chceš hrát na velkou agenturu tím způsobem, jak to prezentuješ, a zapomínáš na to, že, že to je grafik na, grafika na míru. Že ty seš individuální člověk, individualista individualista, individualista to je za slovo. Uh, ty jsi jakoby solo, a máš právě tu přidanou hodnotu v tom, že ty, ty se na ten detail můžeš dívat. protože ta agentura jede, prostě má tam hodně klientů, ale ty na to máš čas. Takže ty, ta, ty, ty můžeš prosadit si tu svou pečlivost. A teďka, když se podívám na tu tvoji prezentaci toho, co umíš. Když na to nenajedu myškou, tak mně to přijde, jak kdyby, kdyby, to bylo hozený v odpadkovém koší, Sorry. Fakt to vypadá hrozně jako nezajímavě, že mě to prostě tady tenhle šedý přehoz přes ty fotky, mně to přijde, jak kdyby se z toho neradoval. Jak kdyby to nebylo důležitý, víš? Že to ukazuje, že jak kdyby to mělo být v pozadí, že to radši zakryješ ještě clonou, aby to tam jak kdyby nebylo ani moc vidět. Škoda, ne? Klikneme na vizitky. Aj, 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 Tohle jsi mít na hlavní stránce. Tohle. Takže jinak. No. Uh. Jeden, je, jeden, jeden pohled je v rámci SEO. Mít to na, na zvláštní stránce, tady tu službu OK. Kvůli SEO, jo. Dal bych tam vizitky. Na, našel bych si nějaký lepší klíčový slovo než vizitky. Zkusím něco najít. Uh, vizitky levně, tam máš vizitky vzor, vizitky šablony, počkej, možná tam najdu ještě něco lepšího. Dobře, ono to bude chvilu hrabat. Dívej, jo. To je pěkný. To je pěkná prezentace. To se mi líbí. A to by ti ten web až o tolik neprodloužilo, jo, když by si tam hodil na ten web tenhle proužek. Máš pravdu, Miro. Bylo by taky potřeba tam kolem toho něco napsat. Jo, nejenom tam dát odkaz. Ten odkaz to nezachrání. Logotypy. Děláš si srandu? To je bomba. kámo. To nemůžeš takhle schovávat těm klientům. <laughs> Jako. Uh, Mně to, tohle přijde fakt pořád jako jednostránkový web. Dívej, logo pro Mezinárodní investiční fond, bla, bla, bla. Dívej, já bych to vůbec nedělal tímto stylem. Já bych k tomu dal větší příběh. A fakt bych si s tím pohrál. Takže pro mě. Já už to vidím. Já už vidím jasný, jasný směr, kterým bych, bych to udělal udělal bych pásek užší, menší ne tak velký, jak je to na těch vizitkách jo. udělal bych to jako uh, úspornější na velikost dal bych ji třeba těch vizitek šest na ten řádek to se vleze v pohodě, bude to viditelný dostatečně máš to pěkně udělané ty mockupy jo, udělám jich šest ale dám to na hlavní stranu bude to proklikatelný a když se prokliknu na tu vizitku tak se prokliknu do případové studie s tím klientem a bude tam, co ten klient zač a bude tam napsaný, jaký řešení jsi mu poskytl a proč jsi to tak udělal. Pokud děláš řešení na míru, tak co je vlastně předmětem té tvojí služby? To, že o tom přemýšlíš. Když budu dělat krabicové řešení, tak co je pointou té služby? že to bude levnější, protože o tom ten člověk už nepřemýšlí, když ti to dá, tu službu, prodá ti ten balíček, tak je stejný, jako ho prodává někomu jinému. Právě o tom to je, aby to mohlo být levnější, protože už se tam netráví nad tím extra čas. Takže tvoje hlavní devíza je pečlivost a smysl pro detail. A ty ten pečlivost a ten smysl pro detail musíš umět prodat. A ty ho prodáš jenom tak, když to těm lidem nadspeš, jak jste to, to promyslel, co jsi všechno zvažoval a proč jsi to tak navrhl? Už dávno nejsme v době, kdy, na tohle, kdy tohle dělá na někoho dojem. Už dávno tam nejsme. Teď dělá na lidi dojem to, že když si proklikneš tu vizitku, kde bude tady napsaný případová studie třeba nebo něco, tak já si o tom chci počíst. Proč udělal tady ten řez? Proč jsi to zvýraznil tady těma dla ikonkama? Proč tam volíš prostě tu černou barvu, že vlastně má i černou barvu trička? Třeba tam můžeš říct, že ona, ona, měla bílý tričko a ty jsi ho přebarvil ve Photoshopu, aby to vypadalo líp. Chápeš? Jo, jakoby ta milion věcí se tam dá prostě k tomu napsat. Trochu to prodej, prodej to. Když si vezmu sebe, Mám reference a mám tady prostě loga, ale to nejsou jenom loga. Každá ta reference, každou referenci můžeš prokliknout a dostaneš se do případové studie, kde zjistíš, co ta společnost dělá, co jsem v té společnosti dělal, co jsem se tam naučil. Tohle zrovna je teda IBM, tam jsem pracoval ale potom tam jsou normálně zakázky, které jsem dělal jako pro klienty, třeba tady má ShopTet, tak tady máš první vlast... já to mám strukturovaný na tři jednoduché části. O koho jde? Co bylo na začátku? A co bylo na konci? Jaký bylo řešení tohle té situace? A potom, objednej si konzultaci, kde posuneme i tvůj biznis. Boom. Nebo si vyber z dalších služeb. A tady budou třeba nějaký kurzy ještě a tak. Online kurz přípravu teďka. Online kurz, kde vás naučím, jak natáčet videa a vydělávat na tom. To, co dělám já, tak to vás naučím. Můj exkluzivní kurz to bude. Takže to je jenom tak jako pro doladění a ten formulář, na ten jsem se chtěl ještě podívat. Abych dokázal co nejvíc vyhovět vašim požadavkům, je pro mě nezbytné pochopit vaše krátkodobé, dlouhodobé cíle a záměry. V dnešní době internetu je vytvoření grafické identity základ každé úspěšné firmy, proto dbám na veškeré detaily a okolnosti, které by mohly designu prospět a naopak i uškodit. K tomu mi pomáhá Bůh, ne? K tomu mi. <laughs> Hej, kámo, to je tak strašně prostě bezpohlavní ten text. Ale kdybyste ji napsal, k tomu mi dopomáhej Bůh, tak prostě pozorním a řeknu si, hej, ten podeze je kreativní. Takového grafika já chci mít? Že jo? Já nechci mít prostě grafika, který neumí ani prostě mě na to navnadit. Takže prostě jeho práce bude asi nudná. Chápeš? Ty musíš být trošku živější v tom prodat to ty si to můžeš dovolit. Já třeba na svým webu všem tikám, jako a tam tikám všem. <laughs> a ty, ty, to můžeš udělat taky, ale no, nebo nemusíš to dělat, ale... Fakt tohle jako zase jako zabiják, jako textový zabiják. Případné dodatečné informace s vámi doladím přes e-mail. To bych tam nepsal ani. Já bych tam napsal, preferovaný způsob kontaktu je e-mail a odkaz do formuláře. Jo, jako by nepsal bych, případně bychom se snad mohli nebo něco to, jo. Jo, díky Martin. Obecné informace e-mail, o jakou službu máte zájem, logotyp, grafický manuál, základní grafický manuál, pokročení. Co když ti to vyklikám takhle všechno? By mohly být radiobutony tady toto, ne? A ostatní. Retuš, korektura, jiné úpravy, odstranění pozadí. Proč tam máš odstranění pozadí? To je tak častá služba. Tiskoviny, tablo, leták, vaner, hlavičkový papír. Počkej, počkej. To se tady pletou nějaké věci. Tablo, No, asi jenom to tablo mi tam přijde divný. Obsahuje doporučené fonty barvy no, protože ochrannou zónu zakázané povolené vizualizace a propagační materiály. Uh, moment. Kde jsou ty dvě? Jo, tady. Eee, uh, bacha na to. Strašně ne neviditelný to vůbec nejde vidět, ty hvězdičky. A tady ty hvězdičky fakt nevidím. To teda bych si na to musel vzít lupu. To jsem to teďka hledal úplně jako what? Já to zkusím aspoň dát. Aspoň jsem to teďka posunul mezerníkem. Ty dvě hvězdičky. A už jdou trochu vidět teda. Pořád je to bída. Ale chápeš, jak je to nad, nad nadspaný na té závorce, tak ono to nejde vidět. Dej tam mezeru mezi to. A hlavně, víš, co mi chybí? Když už děláš tiskoviny, tak jako o, značky protiskne, jako kotovací značky, nebo jak se tomu říká? Ty tady píšeš něco o ochranné zóně, ale že bys tam napsal prostě tiskové PDF, to ti tam chybí. Tiskové PDF je terminus technicus v tom tvým biznise. Informace o vaší firmě. Ne. No jasně. Tak to ti garantuju, že když tam budeš po nich chtít tolik věcí, tak to ti tam nenapíšou. Protože jak mi na začnou psat, tak se jim to smaže a zapomenou na to. Takže já bych udělal do více, více poliček a vždycky po nich chtěli, chtějí po nich jednu věc. Kde je cílová skupina? Jaký by měl být váš ideální klient, zákazník? Idea, dotaz na ideálního klienta je pokročilý marketingový dotaz, to ti chválím samozřejmě. Nicméně v tvém případě by mě víc zajímalo, kdybych byl na tvém místě, kdo to bude kupovat. Víš? kdo vaše, kdo vaše služby nebo produkty kupuje? Jako dotaz na ideálního klienta je samozřejmě správný, jo, ale je to jako by vyšší level nějakého, nějaké analýzy, hloubkovější, jo. Je to správný dotaz, ale to bys byl už prostě marketingový konzultant. <laughs> ale ty seš grafik na míru, takže pro tebe je důležitý. Jo, protože dotaz na ideálního zákazníka se hodně váže na cenovou strategii, na úrovně cen a váže se taky na. to uh, to vypadlo, já jsem to chtěl říct na začátku už. Uh, uh, jo, na cenu za akvizici. Tak. Protože ten ideální zákazník mě za tu akvizici může stát víc peněz ale je ideální, takže na Customer Lifetime Value mě vydělá víc peněz, než ten, který, který ho získám, byť třeba za levnější akvizici, protože bude slyšet nachytlavější slovní výrazy, ale nebude to pro mě ten ideální zákazník. Jak byste popsali svoji značku v přídavných jménech? Mužská, ženská, konzervativní, moderní, formální, experimentální, běžná, luxusní. Uh, Hádám, že tohle si skopíroval z 99 Design, když tam zadáváš poptávku. To mně tak přijde. Když tam procházíš tím, dívá se na to, jo. A pokud to neznáš, tak si to, tak si to proklikej a skopiruj to. Tam to mají celkem. No, no, nemají to zase tak úplně dobře udělané, ale dá se. Jaký jsou vaše krátké dlouhodobé cíle? Proč? proč se na to ptáš by mě zajímalo je to správná otázka ale jakoby kvůli tomu jestli, jestli se chtějí stát velkou společností třeba za krátký čas v rámci toho bys pak upravoval ten vzhled té prezentace to je jako validní validní argument pokud to tak je Barvnost, jaké barvy reflektují vaši firmu, které si naopak v designu nepřejete? <laughs> Já nevím. Jako je to dobrý dotaz, ti klienti stejně mají svoji hlavu nějakou, jo. Asi by se měl držet nějakých historických barev. Ale ty děláš redesign, takže. Jako tohle může být přání. Jo, je to dobrá otázka. Nechal bych to. Popis za zadání k vypracování zakázky. Tak a odeslat formulář. Když na to kliknu. Tak to nemám, to je povinný. Toto není povinný. Toto je povinný. A kámo, to prostě nejde. Aby jsi tady dělal překlep, jo. Vy to nevidíte? Počkat. Aha, to nejde vidět. Oh oh. Dívej, jo. Ty tady máš napiště. Napiště. My zde váš veškerý dostupný popis k zakázce o oh oh, potřebuješ copywritera. Slovo veškerý bych vůbec nepoužíval. Ale, OK. Jinak teda, když se na to dívám teda z toho 100% view, tak to, abych si na to vzal 4, 4 lupy, jako. To teda absolutně nepřečtu, no, ale dobrý. Takže za mě to je vše. Ještě bych se teda podíval na YouTube. -ko. na Antonín Páral. Historický, jak jsi to měl dřív. A dnešní kritiku zaslal Antonín Páral. A jak jsi to měl? Je naplněná, je hotová. V momentě, kdy splníš svůj závazek buď ve smlouvě, anebo to, co jste si dohodli po e-mailu. Když to splníš, tak je to hotový. komiksu. No tak ale, tak to mi zap, zapadne normálně <laughs> na base price na můj konzultaci. <laughs> Dívej, Antoníne, ty jsi to měl lepší předtím. Měl jsi tam Antonin páral kreativní grafický designér. Kurňa, z toho na mě dýchlo prostě sebevědomí a osobitost. Proč to tam nemáš? Proč jsi to vymazal? Ty parouchů. Proč to máš neosobně udělaný, ten web teď? No tak to z mě teda pěkně naštval. A máš to aj dobrým fontem, takovým jako Funny. Jako. Jo, já v tom vidím jednu osobu. Kdy ty ty jsi to měl předtím? <laughs> ty vlastně. Jsi to měl? na začátku dobře, že jsi to ukázal, ty věci. A teďka šel cestou, že jsi to vyhodil pryč, schoval jsi to, dal jsi to do šedé barvy a pryč. Filipe oprav si platí zde pravidlo, že bylo koupčeho to procento podnikatelů asi to podnikatelů to viděli evku. Oprav si Filipe u sebe. Platí zde pravidlo, že vekou, <laughs> jo, takhle. <laughs> U Twista, jo. Tak, děkuju. Um, takže za mě všechno. 52 minut. To bys mohl přihodit nějaký donatos, ale teda. Jako za moji snahu. Tady jako vyčerpávající. Tak já si tady mimochodem přihodím Twistos. Co to bylo? Kde to bylo? Platí zde pravidlo. že velkou. Děkuji moc za tuto opravu. Jo a já teda používám vždycky jako e-shopech jako pomlčku, ale tady ju nepoužívám, protože mě by se to dělilo na řádku. Cože je blbý? Že jo, Miro, že to starší vypadá líp. <laughs> to nechápu. <laughs> Díky, kapis. Příště už to bude za prachy, jo, říkáš. Ty sakra, ty se ale businessman. Dobrý, tak já nevím. Takže jdeme na další web. Jdeme na další web. A doufám, že bude v pořádku. Protože jsem už se dostávám do ráže. <laughs> Tak, další web je Chutnej.cz Chutnej.cz Tohle byla dobrá kritika, je tam hodně takových začertyčných kýp, lidi chtějí vidět reference nabídku cenu a kontakt, jo. A reference, přesně tak. Takže, chutnej, mě to normálně hnedka evokuje čatnej, čatnej, čatnej. Dívej, tady je to <laughs> chutnej a je to jak kdyby do Y, jako chunchej, šuntej, čutnej. <laughs> Hej, tohle asi pochopí jenom, kdo, kdo viděl prostřenu. Takže máme tady produkty, mapa rozvozu, kontakt velkou vlaječku. Přihlásit a registrovat. Pod sebou. Nula koče. Přejít k objednávce. Pak ještě symbol košíku. A ještě počet. První, co mi, na tom, co mi tady nesedí, je umístění tady těchto vlaječek a jejich velikost. V porovnání k velikosti textu hlavního menu. Druhá věc, která mi nesedí, je pozicování tlačítek přihlásit a registrovat v souvislosti s blízkostí ceny, <laughs> jakože to je strašně natlačený. Přijde mi to tady hodně busy, hodně zaměstnaný prostor a tady je to prázdný a někde v tom, někdy v tom mezi prostoru mě tady poletují dvě země koule, jo. Schválně, co se stane. OK. V jaké technologii to máme napkorovaný? Aha, ty brjo, tam je věcí v tom. Relík, Google signal, teda Facebook signal Vix Premium. Lidi? Máme tu teda Vix Premium. Což, by je, což nevím, jestli to je lepší varianta nebo horší, ale prostě je to tak, jak to je. <laughs> Dneska máme prostě Vix weby. Pro kledba ještě stále ne, nepolevila. Takže chu, čatnej. Mně to líbí, jak svině, ten název, to je dobrý jak svině. Chutnej, ale je to jako... <laughs> je už, jak to vyslovím, tak mně přijde, že... <laughs> že to vyslovuju špatně, že? Lepší než webnout? Asi jo. Tak, co říká slider? Gurmánské zážitky plné emocí. Vydej se cestou rostlinných chutí. Je čas na pořádnou trávu. Rozvoz vegan jídla po Praze. Ale to je dobrý. Ty <laughs> to je dobrý. Tahle zelenina tě dostane. Největší výběr veganských burgerů v Praze. Mňám ty já to mám rád, ty věci. A ah, Mám na to chuť už. Já mám hlad tady. A ah, to je, to bude týrání teďka, no. Takže, první věc, která mě to, na tom nesedí. Uh, <laughs> to, že tam je vůbec slider. Pojďme se podívat na konkurenci. Pojďme se podívat na... Bageteria Boulevard. Dobře, ať ví o moji polohu. A chvilku se zadívejme. Husa. Pečená husa oštěpek, dýňové čat. Taky to mají blbě. Taky to mají blbě. Slider se překlikává rychle jak svině. Ale všimli jste si jedného rozdílu, že to šlo aspoň to, co mělo být jít přečíst, tak to šlo přečíst. Ale jinak... No a já tady to, tu průsvitnost té, té bílé udělám dopryč. Já bych se na to já bych si s tím pohrál ještě s tím sliderem. Mně to přijde takový. Je to lepší nebo horší, když je to tam bez toho prusvitu. Mně to přijde, když je to tady prosvít, prosvícejí na tu 60% opacitu. Tak mně to přijde, jako tohle mi taky nepřijde dobrý. Ale tohle mi taky nepřijde dobrý. ale je to to, co to je. Možná, možná mi přijde, že to je černý, prostě, že, že, tam nejsou firemní barvy promítnutý, že aj to nahoře jmenuje černý a ty máš vlastně černou, žlutou a zelenou a vlastně vůbec to ne, nepromítneš semka do těch barev. Dále, fotky vypadají přesně tak a podíváme se samozřejmě na KFC, který si zakládá na Co to je? To je hlavní strana. Tak to jsem teď nepochopil, takže McDonald Ukáž Ráno na ruby McMuffin to spraví Tady se nám nic nepřetáčí. Vidíš? Vidíš? To stačí prostě. Víš, co bych udělal? Udělal bych prostě. Vykašlal bych se na slider. Na to bych se úplně fakt na to kašlete. Udělejte si tam Google Optimize, si nainstalujte. A při každým novém přístupu rotujte tři různé slidery na tři různé nabídky a sledujte, jestli a na každém to slajdu dejte výzvu k akci. Tady tohle. Schválně si otevřu anonymní prohledávač, jestli budu mít jinou fotku. Nemám. Ale chápeš, jo? To je krásný testování. Co se stalo? Jo, já jsem se proklikl na to. Aha. Tohle je nádherný testování, jestli ta fotka s tou výzvou k akci funguje, že se na to lidi proklikávají. Já bych normálně to testoval, jmenuje se to Google Optimize. Pokud byste si to chtěli zařídit sami, doporučuji vám tady ty videa, které jsem natočil na Google Optimize. Máš tady přímo návod, jak to udělat. Jo. První O první AB testování, Google Optimize základní pojmy a funkce, Google Optimize vyhodnocení experimentu, cílení na stránku. Jo, máš tady čtyři videa, které jsou k tomu, ke Google Optimize. Je to detailně ukázaný, takže to je jedna z věcí, anebo ti to můžu nastavit já. Ale používáš VX. <laughs> co používá jenom for fun, se podívám, co používá McDonald. Na míru udělaný web, dobře. Tak, jdeme teda dál. Naše jídlo. Naše jídlo. Proč tam dáváte naše? Proč si to přivlastňujete? Dívej, McDonald's tady hodí čerstvé novinky a už na to máš chuť. A když dáš naše jídlo, tak víš, jak já to vnímám, takovou tu jako, to je naše jídlo, to je naše. Tam těch jiných, tak to je těch jiných, ale tohle je naše. A jakoby necítím to, že si to můžu dát. Že to není pozvánka k jídlu, rozumíš? Když řekneš naše jídlo, tak jako nebudu nikomu jíst jídlo, že? Proč bych někomu ujídal z talíře? Já chápu tu pointu, proč to je tak napsané. Jako naše jídlo, jako naše nabídka, jo? Ale naše jídlo je jiný slovo, než naše nabídka. Chápeš? To je naše jídlo. Na to nesahej. Takže to je možná bych změnil. Třeba bych tam dal šťavnat, šťavnaté, šťavnatá porce. Šťavnatá porce bych tam dal. Pojďme to zkusit. A hlavně, tady tenhle nápis je H1. Vy opravdu chcete, aby Google Vyhledávač uh, vás zaindexoval na slovo naše jídlo? <laughs> Prostě dáme tam lahodné veganské burgery, rozvoz po Praze. Máš hnedka prostě pozvánku k jídlu. Já bych, víš co bych, já, jak, jak, jak pozoruju ten slider, víš co bych udělal? Já bych ty texty na tom slideru vyhodil do pryč, protože oni neplňou žádnou funkci. Pokud mi tady ten slider ne, neukazuje žádný proklík někam, pokud jenom ukazuje jakože uh, výběr, jasně, to mě nezajímá, že, že tady je výběr. Mě zajímá, já už to chci vidět, ten výběr. Chápeš? Proto jdu na ten web. Takže v této konstelaci ten slider zakazuju. Tak, slider D, papa. Uh, tady tu sekci zvýším, pady, zvýším margin. Margin top. 100 pixelů. Nebudu se bát dát klidně více. No, tolik zas 110. 110 pixelů. Láhodné, rozhoz po Praze. Tady máme margin bottom docela slabý, dáme větší. No. Ještě bych to udělal jinak. Kdyby tady byla Nela, tak ta by tam udělala ještě, ještě jinak, by to ještě víc prodloužila. A najednou tady máme už trošku zajímavější web. Co na to říkáte? Máme uklizeno takzvaně. Oddělali jsme ten bordel, který tady byl na začátku, který vůbec neplní žádnou úlohu. Já nevím, plní to nějakou úlohu? Napište svůj názor. Co se vám líbí víc? Tohle. A nebo že kliknu si na, na nabídku, že si chci dát nějaký, nějakou objednávku, nějaký rozvoz, bez tak je to tady napsaný furt, nemusí to být v tom slideru, že děláte rozvoz, rozvoz vegan jídla po Praze, jo. proč, k čemu to tam je, když je to, to přečtu, já to přečtu hned, na první dobrou to mám přečtený hned, lahodné veganské burgery, no kůrňa. Speciální nabídka bych dal, Rostlinné burgery. Obrovská nálož zeleniny v nagudýchané bulce, dostupné i v bezhledkové variantě. Slova i v na konci řádku bych samozřejmě spojil způsobem non-breakable space. Co to je non-breakable space? V případě, že máte web, kde prezentujete opravdu krátké věty, které jsou tak maximálně na dva řádky, na tři řádky, už to fakt jako stojí za to. ...vetřít mezi ně takzvaně značku Non-Breakable Space, která vypadá takhle a ono se to stane z toho toho, že ty písmenka se semknou, jo dobrý, tak to teda nevyšlo, ale <laughs> proč to nevyšlo, protože jsem to tam nezadával v HTML, ale i tak je to divný, to by mělo projít, je to normálně v pečku. Non-breakable space a takhle. Tak přátelé, tohle bude asi problém na, na, té, na tom VIXu. Počkej, počkej, tohle je v čem? Aha, to není. To je nějaký systém, těžko říct, počkej. V čem to je udělaný? Nějaká technologie? Úplně na první pohled to nedokážu teďka říct. V čem to je dělaný? že by to bylo na míru udělané. Nevím. Takže tady taková věc, no, nepodařilo se mi to spojit, ale <laughs> prostě odmítlete si tady tu non space a stejně je to divný. Dívej. To je jako celoklikatelná plocha, dívej se na to. Dívej, kde mám až ten ukazatel. To je nějaký divný, ne? Protože to je celoklikatelný? Jako obrazek chápu, ale. <laughs> aj tady, aj tady, i tady. Hmm. Tak to nevím, v čem je záměr, aby to bylo až takhle celoklikatelné. Takže když na to kliknu, dobře, no. Takže dáme zobrazit nabídku. A nahoře se nám tvoří URL adresa jako produkty lomeno burgery. A já mám dotaz. Čeká, co se teďka stalo? Já jsem na nic neklikl. What? Produkty burgery? Aha, já jsem klikl na ten nadpis. Hmm, tak, přátelé, máme tady neintuitivní web, ve kterém jednak za není drobečková navigace, takže já vlastně nevím, kde jsem, kde se zrovna nacházím. Já se prostě někam kliknu a nevím úplně jako až tak, kde jsem. Takže to je jedna z věcí, která tam je jako nedostatek. A, a to, že je klikatelný nadpis, který tě hodí na jinou stránku, je pro mě už velký vykřičník teda v použitelnosti. Proč to je tak udělaný? Takže tady si vyberu burger, dám si majonézu, dám si salát, dám si bezlepkovou bulku a přidám do košíku. A když teda kliknu na burgery, tak tady můžu udělat to samý, dát si majonézu, dát si uh, Koleslav, a uh, dát si bezlepkovou bulku a kliknu si to do košiku. A teď, teď, mám otázku. Sakra, proč? <laughs> proč můžu tohle udělat tady? A když si kliknu na... Hej, to je nesmyslně udělaný. Menu obsahuje burger a přílohu dle výběru. Burger a tady si dám přílohu. OK, chápu, tak to, to, ten úkon udělám tady na té stránce. A, ale proč je klikatelný burger menu, abych ten samý úkon dělal ještě tady. To samý. Jsem nějak nepochopil. A rozhodně tohle je na odstranění. Tohle bych teda hodil pryč. Schválně, co se stane, když klikne, klikneš na řepák burger? To by mě zajímalo. Dáme nějakou typovací soutěž, ne? Takže klikneme na řepák burger. A máme tady řepák burger. Který nemá za stolik výběru. Aha, už to chápu. Ty máš... Toto je jeden produkt, který má specifický parametry, který můžeš jako vybrat. Vlastně ne, toto je soubor úplně všech těch jednotlivých produktů, které jsou dole. Takže je to ještě komplikovanější. Jo, na responsiv se podíváme za chvíli. Takže tady máš vlastně jako celou nabídku, prezentovanou tak, že ji tady můžeš naklikat, uh, Vybereš si cokoliv z těch věcí, které máš tady dole, víc vyfocený, akorát. Ale máš tam sam, ty samý Počkej, a můžu teda udělat řepák burger a dát si k tomu něco jiného? Třeba přílohu? Můžu? Protože můžu dát řepák burger? S tou přílohou. Jo, proto to je zvýhodněnější. Ale já to stejně tady nevidím, jako tady mi nikde nechodí cena. Vidíš, dám, dám si tady, tady batátové hranolky, má mít jako plus 10 korun, ale tady ta cena furt stojí. A když změním jako v košiku plusko, tak ta cena stojí taky pořád. Až když to přidám do toho, až do košíku, volba omáčka do burgeru je povinná. Vy jste to pochopili? Já ještě pořád nechápu vůbec tu přidanou hodnotu tady v tom. Tady máš burger menu. Menu. Vybereš si jakékoliv burger, chápu. Přidáš si tam omáčku. Zvýhodněné menu ušetříte 19 korun. A já teďka mám ušetřit 19 korun. A dám si cibulí kroužky. Abych teda měl, neměl nic s příplatkem, a je to za 199 korun jeden kus, by ho. A pojďme tedy se podívat na ten brokáč burger dolů. A dáme si ho to samý. Tudle omáčku. Cibuly kroužky tam nemůžu vybrat, a stojí to 169. Tím pádem ty cibulové kroužky, jakoby rozdíl ceny je 30 korun v této chvíli. A oni mi tady v reklamě říkají, že to je za 19 korun ušetření, tím pádem ty cibulové kroužky musí stát. To je matematická úloha normálně. 49 korun. Takže přílohy. cibovy kružky. 49 korun. Přátelé. Matema, uh, vítěz matematické soutěže. Borci. Tak to nevím jako. Mně to přišlo extrémně neintuitivní teda. A hlavně ty záložky jsem na to jsem přišel až teďka. Až teďka je vidím jako. Prostě já beru burger. Hele, když je tady burger tak řeším jenom, že to je burger, ne? Co tady spou přílohy, když ty přílohy mají vlastní záložku? Neměl bych to udělat úplně stejně jako na Mixitu, když už teda se budeme bavit o nějaké logice, nějakým postupu, že si tady namíchám, namixuj si a vyberu si první, co chci. Jo, chci tady uh, Chci burger, pizzu? Chci burger nebo pizzu? Chápeš? Takže tady si vyberu, že chci prostě myslí. Tím pádem tady už se řeší jenom myslí, takže si vybírám základ, jo? Chci burger, tak si vybírám, který burger chci. Tak si třeba tenhle burger a tenhle burger. Dobře? Teď si dáme přílohu. Ale to musím kliknout na jinou položku. Takže jdeme dál. Druhý krok. Jdeme si dát přílohu. Naklikám si přílohu. Chápeš? A tady tímhle logickým postupem, že prostě toho klienta provedu postupně od bodu 1, bod 2, bod 3 a hotovo. Jo? A tady je vlastně, tady to menu ani není očíslovaný, takže já ani nevím, No, asi bych to nečísloval, ale tohle mi přijde teda dobrý zmatek. Na to, že jsem to musel tady fakt jako vymýšlet dlouho, kde vlastně je ta sleva. <laughs> to je prostě masakr. Ono to tady je napsané, že 19 korun ušetříš, ale když nevíš, kolik ty cibulové kroužky stojí, tak já bych tady dal k těm cibulovým kroužkům, která cenu 49 korun, přeškrtl bych je a dal bych tam 30 korun aby to bylo jasný, že tady je těch 19 korun, který ušetříš. Chápeš? Protože tak, jak jsme se podívali, že ta příloha teda je 49 cibulový kroužky, rozdíl ceny je 30, tak je jasný, že na těch cibulových kroužkách ušetříš 19 korun, ne? Nebo na tom burgru, dobře. To už jakoby... Tak 19 korun vlastně můžeš hodit k čemu chceš <tým> to ušetření. ty brjo, no tak to mě teda dostalo, jako jo, Taková složitost na tak jednoduchým modelu. Ale teda nevím, no. Možná to nechápu jenom. Já posuďte sami, jestli to je přehledný. Chápu, tohle, je dobrý. Toto chápu. Ale to, že to jde rozkliknout jako... A ještě znovu zadávat, to si myslím, že je nadbytečná věc. Víš, že místo tady toho by mohli mít jenom ty burgery vyfocený vedle sebe na té stránce burgery a potom, který si chci vybrat, tak to bych si rozklikl a dostal bych se už na tady tu stránku, kde mám tady tu věc. S tím rozdílem, že bych to asi ne, asi bych to nedával až takhle jako velký. Nebo jo? Zase jako. Mně přijde tohle dostatečně velký. Prostě mně přijde nesmyslný dávat přílohu k burgeru. Tady vlastně celá ta pointa tady toho marketingu je, že ty dostaneš zvýhodněnou přílohu tomu burgru. Když si k burgeru objednáš přílohu, tak ji máš zvýhodněnou. To je celá pointa. Protože dobrý, když si dám burger menu a dám si řepák burger, čili anéza, nevyberu si přílohu, Dám si to do košíku. Tak příloha je povinná. Tak teďka to teď to dává smysl, že vlastně ta výhoda je v té příloze. Ale mohli to tady napsat prostě aspoň do toho názvu prostě, jo, že, že, v tom je ta pointa. Je to prostě, je to, je to skrytý ta informace. Je tady malý napsaný, že ušetříte 19 korun, ale ty to tady nevidíš. Co vlastně je teda za, za, ušetření? Kde to je? Kde to je? V čem to je? Je to v té příloze. Protože ta příloza je dokonce povinná. Takže příloha... Ty brjo. Já vám to tady hnedka vysvětlím. Takže příloha... Tak, přátelé, a teď jsem jim to vyřešil. <laughs> Dávám si burger, omáčku do burgeru, a příroha k burgeru je se slevou 19 korun. A máš to. Jasná informace už tam je. Snad. Luky, nevinucuj si pozdravení do streamu, na no to je na ban. Takže. Zdravím. Uh, příloha k burgeru je se slevou 19 korun. Co na to říkáte? Dává vám to už teďka lepší smysl, že prostě z výhodněné menu ušetříte 19 korun? Vybírám si burger, vyberu si majonézu a příloha k burgeru je se slevou 19 korun. Tak už chápeš. <laughs> Pak zase nedává smysl plus 10 korun. <laughs> Ta... <laughs> <laughs> tak to mě. Tak to je moc, tío. Už je to prostě. Už je to taková zase. Matematická soutěž, no. Já si myslím, že tohle by fakt potřebovalo trošku líp udělat. Jo, když už teda. Já nevím, no. Já chápu, že ten majitel chce prodat burger a současně chce dát najevo, že když chce tam udělat ten absel, upsell. Chce abselovat tu přílohu k tomu burgeru. Že je och schopen jít s cenou níž, když, si, když tu když celková hodnota zakázky bude vyšší. Chápu tu pointu. Ale to provedení mně přijde takový jako mínus. No. Zatímco pizza vypadá v pohodě, ne? Speciální požadavky. Cože. <laughs> jako speciální požadavky, nebo. Proč? To už mě zase připomíná nějaký dílo Pol kdy uh, měli tu pizzerku, pamatujete si to, jak tam měli asi 62 druhů pizz a pak tam měli poslední položku a to bylo sestat si pizzu sami. <laughs> U tady toho bych to chápal, kdyby tam měli na výběr ty ingredience, jo, ale dát tam jenom speciální požadavky, asi, asi jo. Že někdo může být třeba Alergický, že? Na, na, na některou složku. Takže by tam napsal: Prosím, bez veganského síru. Nebo bez rajčatového základu. Asi jo. Nevím, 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 co tam obvykle dostávají. Tohle už je na pluskum trhu. Fotky vypadají hodně dobře. Hodně cením to, že to fotí bez talíře. To teda. To je dost dobrý. Mm. Artičoková pizza. Tu nesnáším úplně. Takže dáme přílohy. Schválně, pojďme si vyzkoušet jednu situaci. Dáme si řepáka. Jak to, že je za 174 korun, když... Oh, je za 169. Kvůli té omáčce. To je ale trochu divný, ne? Když tady u toho není napsaný, že to je příplatková věc. Tak to má stát tohle, ne? Moment, možná máme nějaké riziko. Omáčka, ne, obal malý. Přátelé, obal malý. Ale tady jde o to, že já očekávám, že ta cena, kterou vidím, tak to je ta cena, ne? Ne, že potom zjistím, že. Dobrý, no tak asi, když je to rozvoz, tak bez obalu to nejde do výst, takže. Jako chápu. Ale ten první dojem byl takový divný. Chápeš, že jsi zříkal, proč? Proč to naskočilo o jinou částku? A nutí to člověka podívat si do košíku a studovat to. Za co to je? Za obal. Aha, ok. A sojaneza je zdarma. Dobře. Ty brdo lidi, abych si to dal jak svině. Ty to teda, jako mám na to chuť jak svině. Ve středu jedu do Prahy. Chutnej. Mohl by, mohli byste mě tam někde mm, rezervovat místo? Takže. A teďka uděláme... Počkej, to jsme dali přílohu. Já tu přílohu vyhodím do pryč. to nemůžu vyhodit do pryč, jo. Počkej, to mi chci říct, to nejde, ten burger nejde objednat bez přílohy. Falafela si objedná bez přílohy. Omáčka je povinná. Borci, tak tady si burger bez omáčky prostě neobjednáš. Tak to jo. Tak v tom případě bych třeba... Udělal tuto drobnou grafickou úpravu, kterou známe z předchozí kritiky, a dal bych tam hvězdičku krásnou, na kterou jsme všichni zvyklí, že to je povinná položka. Jo, vlastně bez omáčky, aha bez omáčky. Takže naše první verze, že naše první nepochopení e-shopu s tím teda, jak mají dělaný to menu. Druhá, druhý zásek, že omáčka je povinná. <laughs> Což já, který klasický má hlad, že už ani nevím, co dál. Tak prostě už to ani nevidím, tu možnost, která je tam napsaná bez omáčky, jo. Protože hold. Já si myslím, že to, že tam nezadám nic, nic na nic nekliknu. Což ono to nejde ani odkliknout, to si musíš refreshnout stránku. A chci si to zadat do toho a napíše mi to. Omáčka do burgru je povinná. A současně tady mám na, jako napsat, nebo můžu zvolit bez omáčky, tak mám takový dojem, že když to neodkliknu, tak by to na mě nemělo řvat, že, že je nějaká položka povinná a měla by se ta objednávka poslat do košíku bez té omáčky. Chápeš? A to je jako jednoduchá PHP podmínka. If user nevybere nic, klik, pošli to tam bez toho. Ale nehaš tam, že, že, musíš si vybrat omáčku. Jako zbytečně nutíte uživatele k tomu, aby on to klikl. A nebo je v tom skrytý marketingový point, že vy to uživatele nutíte k tomu, aby se tady tím zabýval. To je zase jako možná validní point. Jak píše Denny, že to je v pohodě podle mě, někdo se může přehlednout, zapomenout, že to je dobrá upomínka. Jo, tohle je možná správná jako upomínka, že by měl ten člověk řešit, že tam je něco jako omáčka. Možná jo, možná jo. Ok. Valid, Legit, to je legit. Nápoje. Musím říct, že to mají moc pěkně vyfoceny, ale výška textu k tomu obrázku mi dost nesedí teda. Tady taky ne. Chápete to? Proč? Why? A ten imič je takhle. A ten obrázek je jako s bílým prostorem. Jako není, takže tady musí být border jak svině. Teda margin. Margin tobě 128, jo? No, není tady to lepší. Proč tam byl margin top 128? To nechápu. Hele, 128. Já vám to tady našteru. Nemáte zač? Hele, Stačí mi uh, shop catalog list image img big margin top 30 pixel, jo? Dívej Jako vypadá to hnedka líp Jak to vypadalo předtím jo Další <laughs> ty vole, to už mě ta flaška padá, ty vole, na zem. Pomalu. Před? Po. Jednoduchý úkon. Takže tohle bych doporučoval taky tam doladit. Je to jednoduchá tady tahle operace. Přidáte si tady do toho vašeho CSS. Změníte si ten margin top. Já bych tam dal místo volba omáčky do burgeru je povinná. Chcete burger bez omáčky? Ano, ne. Jo, Vojto, dobrý nápad, dobrý nápad. Jo, dialogový okno. To zní dobře, když to nevyklikne. Jako takhle mu to dát na výběr. Jo, to zní dobře. Na druhou stranu, no, na druhou stranu, na druhou stranu nevím, zase, aby to spíš neodrazovalo, že si někdo řekne chcete burger bez omáčky, tak si řekne jo, chci to bez omáčky, s omáčkou by to bylo asi drahý, chápeš. A takhle by se mohl podívat. Jediná věc, co mi na tom chybí, je, že jakoby jako není mm, já teda neobjednávám denně burgery, takže já nevím, jestli je ta zvyklost taková, že když tady nenapíšou k tomu cenu, takže automaticky si lidi před tím představují to, že to je zdarma k tomu burgeru. Chápeš? Že to je součástí té ceny. Jestli, to je zvyk, jestli ta zvyklost je zaběhla, zaběhla víš, to, to je pointa, kterou se snažím tady vyjádřit. Omáčka do burgeru. Já bych k tomu napsal. Mně to láká k tomu napsat bez příplatku, víš? Já ale nevím, jestli to je nutné to tam psat, jestli jsou na to lidi zvyklí, ale věřím tomu, že lidi jako nechápou víc věcí ještě než já, takže... Že já si myslím, že kdyby tam bylo bez příplatku, tak to ty lidi ještě víc motivuje, ne? Nebo zahrnu to v ceně, nebo bez příplatku bych tam dal. A teď už, prostě už si radostně vybírám pomáčku. Víš co? Nevím. Já jsem zvyklý na tady tohle s pici, protože tam, když si přidáváš něco, nebo vybíráš si nějaký okraj, nebo já nevím co, sírové okraj, tak za všechno se připlácí, chápeš? Máme 43 minut. A ještě jsme se nenajedli. <laughs> to je pech. Ty fotky jsou krásné. Nápoje. Tady tohle poladit. To je to prostě topovka, nyní poprvé bio kvalitě u nás. A měj boží den, super. Super. Super napsaný koloniálu. No. Imaginární zmrzlina. To je dobrý. Imaginární zmrzlina. 240 ml veganské zmrzliny z kešu oříšku. Mňám. S příchutí mačí nebo karamelu. Oh. Složení kešu ořechy, kokosové mléko, voda, kakové máslo, kokosový olej a třiňový cukr. Já to ani nemůžu dopovědět. Jak, jak, mám na to chuť. A ah, příchuť. Tak, schválně, zkusíme nevybrat. <laughs> tak to je jasný. Tak tohle, tohle chápu. Tohle chápu. Toto je jediný chápu, protože tady jsou jenom dvě možnosti, takže... Speciální požadavky. Mě by zajímalo, Co jim tam lidi píšou na ty požadavky? To by mě zajímalo. Humus. Miruju. To je jedna z nejoblíbenějších jídel. Humus. A 200 gramů humusu naší výrobí zrna, taj, citron, olivové, česne, koření. Jo, takhle, že by tady třeba napsal: Chci to bez česneku. Jo, to chápu. Jej, 200 gramů humusu jako dovážková služba za 59 korun. To mi přijde v pohodě jako. To je dobrá cena, cože? To je dobrý. A máslo. Co? To snad stojí i v obchodě to takový prachy. What? Kešurís. Sýr, Hustý, to jako sír. No, tak a v patičce máme telefon. Toto a toto, Voroněžská Praha. Podíváme se, co se stane, když kliknu na mapu. Chutnej, bistro. Je to někde poblíž? Je to poblíž, opte tu. No, úplně ne. Ale mohl bych tam zajet. Jak vystoupím z Florence, taky ne. To je z ruky. To je v každém případě z ruky, ale jako zajel bych tam že bych si to tam šel ochutnat. Dobré, takže přátelé, za mě všechno. Doufám, že se vám to líbilo, doufám, že... Uh, byl tady někdo z toho chutnej? Petr Sedláček byl tady? Asi ne, že? V chatu není, tak on se podívá ze záznamu, pak mi když tak napíše. Takže Petře, máš to tady. A uh, analýzku, Lehce bych to doladil, trošku bych zapřemýšlel nad tím, aby to bylo víc líp pochopitelný a aby se ti jako díky tomu, díky té optimalizaci toho nákupního procesu zlepšily objednávky. A co se týče toho hlavního slajdu, tam už jsem to okomentoval, naše jídlo, jo, burgery, pici, přílohy, v podstatě se nejedná o nic složitýho, jo, to je, máte to dobře vyfocený, jste těsně, od té dokonalosti a ještě teďka doladit ten obchodní proces. Já bych tam za zakomponoval na ten web Google Optimize a testoval bych to aspoň, aspoň dva měsíce, bych to testoval. Co ty lidi na tom webu, jak se pohybují, na co klikají a tak. Za jakých okolností na něco klikají víc a tak. Tohle bych tam jako udělal, tady tu sofistikovanou analýzu. Za mě na všechno. Podívám se ještě na kontakt. No a vidíš to, na Facebooku máte 4779. To je skvělý. A máte 4,9 hodnocení. Pojďme. Přátelé, tak to je bomba. 4,9 z 228 lidí, tak to teda gratuluju. Výborný výsledek. Velké porce comfort food, skvělé jídlo, creative cuisine, mm, amazing fresh burgers. Mm. Ale co to je tady to? Proč to je zvýrazněný? Doporučujete chutnej, ano. Jo, takhle. Vy můžete teďka nově na Facebooku ohodnotit tu restauraci. Výborné. A k tomu přidat. Jo, příspěvek musí být. Výborné. Moc jem, jsem si pochutnal. <laughs> si pochutnám. Do budoucna, že jo. Takže tam dáme. Velké proce? Proč je tady proce? To je překlep, ne? Hipsterská atmosféra. Levné jídlo, skvělé jídlo. Stylový interiér. Přidat. Hmm. Zajímavý, že? Tak jo. To je za mě všechno. Když se budete chtít schutnej ozvat, budete chtít vypomoct při vybudování nej, nejúspěšnější rozvozové veganské e, firmy, můžete se ozvat. Já se s váma s ostatníma rozloučím. Dnešní kritika webu. Dva weby jsme měli. Na příští čtvrtek. Ještě není koupená žádná kritika webu, ale to se může velice rychle změnit, stejně tak, jako se nakoupili tady tyhle. To bylo hned. Připomenu, můžete si uh, kliknout na zsf.cz a tady máte e-shop a v e-shopu je kritika webu a kritiku webu si můžete hodit takhle do košíku a v tom košíku se přejdete k pokladně a v té pokladně si vyplníte svoje údaje a napíšete do poznámky, že chcete skritizovat nějaký svůj web. Tady stačí napsat jenom tu doménu a můžete zaplatit platební kartou anebo převodem a objednáte. I hned zaplatíte, já vám to i hned potvrdím a napíšu vám do mailu, který čtvrtek bude vaše kritika v živém livestreamu tady pro moje fanoušky, kteří vám s tím taky budou do toho vám s tím pomáhat s tou kritikou, nebo mě budou pomáhat s kritikou, přidávat k tomu své vlastní úhel pohledu. Takže to je za mě všechno. Děkuji moc, že jste dneska přišli na livestream. Budu se na vás zase těšit zítra. Už zítra bude páteční díl, klasický A zítra, spozorní všichni ti, kteří mají obchod s tričkama, s potiskama triček. Budu na praktickém příkladu aplikovat analýzu cenové pružnosti podle Van Westendorpa. Jakkoliv to zní složitě, já vám to přímo budu kreslit na tabuli, bude to speciální díl, ve kterým vám to konkrétně ukážu, jakým způsobem se aplikuje tady tato marketingová uh, analýza. Uh, je to... Uh, na základě toho, aby jsme zjistili za jakou cenu, za jakou ideální cenu prodávat jakýkoliv produkt. Já jsem teda vzal jako modelový příklad uh, tiričko s potiskem, <laughs> což bude aktuální, protože připravuju merch, konečně, připravuju první merch. Yes. Takže, takže jsem nadšený a uvidíme, jak to všechno půjde pěkně po pořádku. Takže si měte krásně. Dejte lajčí kosí, nebuďte škrtí, nebuďte normálně nějací jako tady škrtí a prostě dejte aspoň lajčí kos. Kdo, kdo chce prostě podpořit tady Filipa, no a já si tady hlavně dám jako jídlo, protože já musím se podpořit, abych tady neumřel hladý. Dobře mě vyhládlo a potom se samozřejmě přepnu na Twitchák. <laughs> a zase si postíme nejspíš paniku v městečku. Miro, už se připravuj. Takže to je za mě všechno. A mějte se zatím krásně.